Ahoj, moje jméno je Dom a ty právě sleduješ Foodshop, konkrétní pořad, který ještě i u druhého dílu nemá název, ale jde o to, že Nobody bude našemu speciálnímu hostovi, kdo to je, se dozvíš hned za chvíli, bude vytvářet outfity. Tentokrát to bude ke dní žen a jaké tři outfity, to ti řekne Nobody sám. Čau, zdraví tě Nobody Listen a já děkuju Dominikovi za perfektní intro, líp to udělat nešlo, díky za bijáku, máš to u mě. A vítám tě u dalšího dílu našeho pořadu, který stále nemá jméno, pomožte nám ho najít, prosím, pořád jsme na něj nepřišli. A dneska máme special díl, který bude věnovaný International Women's Day a proto tady mám taky special hosta a to je Šárka. Ahoj. Ahoj, jak se máš? Mám se dobře. A ty jsi přijela z Olomouce, jaká byla cesta? Dlouhá, nezábavná, nezáživná cesty, no, vlakem, miluji. OK, já mám tady dneska docela těžkýho soupeře, bych to nazval, protože aspoň podle tvýho Instagramu ty jsi polně schopná vyšvihnout cokoliv mezi 5 až 15 outfitama denně. Je to možný. Takže to já, který jakoby většinou se najde nějaký outfit, kterým chodí celý týden, protože mám ne, dost práce. Ne, to tak... mám taky tak. A kdy jsi naposled něco koupila? Je to už další dobu, protože poslední dobu mi furt chodí nějaké jako věci, oblečení, jako spolupráce, ale, takže je, vlastně si nemusím v podstatě nic kupovat, což trochu to jako potom ovlivňuje ten můj vlastní styl, že? Aha. Je to takový. Takže tak. Chápu, takže nemáš nic aktuálního, oblíbeného, nějaký úlovek, protože mě se na tobě hrozně líbí. A jak chodíš do sekáčů a tam doporučuješ různé úlovky a celkově jako tvůj styl je taky hrozně funky, dokážeš se oblíct na 10 různých způsobů, což mě mega baví, ale právě jsem vysledoval na Instagramu, že jako lovení sekáčí vypadá jak tvoje oblíbená činnost na tvoje ledne. Jo, tak to jo, určitě je to moje oblíbená činnost, protože tam jsou prostě takový rare věci, nenajdeš to jen tak někde, takže no, jasně. Baví mě to tam nakupovat hodně, no je to jiný a levný, takže mě to baví. Okay. My tady máme dneska pro tebe, nebo tři kategorie jsme si připravili, jsou taky jakoby tři situace, a ke kterým jsem ti tady vybral nějaký outfity. A takže pojedeme kategorii po kategorii, já ti řeknu, co jsem ti vybral a pak se na to mrknem a ty mi to můžeš kritizovat, jestli se mi to povedlo nebo ne. Můžeš to nějak bodovat třeba. No. Jak to se těším. A první situace je, když jdeš ven s kámošima. Já nevím, jak to máš ty, ale většinou, když chodím ven s kámošima, tak to je většinou takový jako, že to úplně tak neřeším, pokud nejdeme vyložit na nějakou party nebo někam jako na nějaký místo a pokud je to takový, to, tak to moc neřeším. A hlavně se neoblíkám moc extravagantně, protože oni si ze mě pak dělají celou dobu srandu. Takže nevím, jak to máš ty, jestli to nějak řešíš, když jsi jako s kámoškama nebo asi s kámošima. Taky jde podle toho, jestli jdem na party, tak tam asi chci jako vypadat nějak jako, že jsem do toho dala nějaký úsilí, ale když jdem jako tak random ven přes den někde, tak mi to je vlastně úplně bušt a jdu klidně v teplákách, čemkoliv máme, vlastně. To máme podobně, no. Takže první kategorie nebo první situace je, když jdem s kámošima, s kámoškama. Tak vybral jsem takovýhle Carhartt manžestráky. Ty mi přišly cool. Líbí se ti? Mm-hmm. Top. K tomu nějaký basic tee, protože tady máš nějakou mikinu, tohle je Foodshop tričko z jejich kolekce. A pak tady máme Stasi takovou funky mikinu, to je přesně styl, který mi k tobě úplně sedí. Jo, to přesně, to jsem se dělala na Foodshopu, že si ji upotřebuju. A co se týče bot, tak já bych vybral asi tady ty šněrovací martensky. Tak tohle je za mě nějaký výběr na první outfit, tak na to mrknem. Takže tady máme první outfit, neboli duven s kámošima, jen tak, ne tak special. Yeah. A vypadáš skvěle. Mně se to taky líbí mega. Vystihnul jsi to. Jo? Já řekla bych, že toto je můj takový klasický daily fit. Líbí se mi ta mikina, jak pod tím trčí třeba to triko, že to vypadá cool. A ty kalhoty, no tak ty jsou prostě boží a ty boty taky, paráda. Prostě. Takže jsem prošel. Jo, tady ten fakt. 10, 11 možná. OK, takže bys takhle klidně šla s kámošima na první. Mhm, 100%. Jako druhou kategorii, druhou příležitost k tomu, jaký outfit vybrat, tady máme rande. A což podle mě se strašně liší tím,
s kým na to rande jakoby jdeš, podle mě. Taky si myslím. Řešíš to tak, že když jdeš někým, jakoby, že tak nějak cítíš, co se líbí tvému protějšku, no, a podle toho se snažíš se trefit do vkusu? Jo, jo. Nebo když bych šla s někým úplně jako poprvé, tak se budu snažit jako vypadat nějak, ale teď jakože už jako ve vztahu, už na rande vlastně ani nejdeš. Okay. Nebo už je to prostě teplákový. Takže. A třeba kdyby jsi šla jako situace, kdyby jsi šla s někým poprvé, s někým, koho neznáš, yeah. A tak vadilo by ti si vzít třeba něco víc jako extravagantního, být trošku jako v tomhle ulítla? Ne, a to bych určitě bych si v tom jako právě ulítla, no? Že bych si vzala nějaký drtný outfit, abych se ukázala. Yes. Něco. Já jsem se ptal kvůli tomu, protože jsem ti vlastně vybral možná trošku víc extravagantní outfit, ale podle mě je hella sexy. A nice. Jsou to tady ty Calvin Klein kalhoty, kýhle lesklý. My toho máme víc, tak já to jsem mu takhle pokládat teď. Jo, to bude jako komplexnější ještě outfit, přece jenom jdeš na rande, tak Versace, takovýhle metalový triko, takový crop. Yeah. To mi k tobě jako taky úplně sedí. Uh-huh. Co se týče bot, tak jsem vybral tady ty Heron Preston boty s tou vodováhou. Ty jsou brutální, no. To mi přijde úplně super. Bavil mě ještě i tady ten hřejšek k tomu, to je Vans bunda, tak to by mě bavilo, to už teda hodně jako výrazná, ale a když to bude jenom rozepnutý, tak to podle mě bude vypadat dobře. A pak tady ještě máme, a tu máme mimo záběr, ale máme tady tu skvělou McQueen kabelku, která mi přijde fakt mega cool, takže... Oh, yes. A ještě bychom mohli použít nějaký doplňky, který jsem objednal. A máme tady takový basic APC náhrdelní, takový chain, takže ještě bych tě trošku udoplňkoval. A teď budeš tak zářit, že protějšek neví, co se sebou, podle mě. Už po příchodu je ztracený. OK, tak to zkusíme. Date outfit. Tada. Ale já se musím přiznat, že jsem se to představoval trošku jinak. Já taky. Takový jako trochu přisprostlý, ale jako sluší ti to. Vypadá, že tam skvěle, jenom jsem vlastně myslel, že ty kamety budou delší. A tak mě zajímalo, co se ti teď honí hlavou. Co se ne, já... Moc se mi líbí ty podpatky, to mi přijde cool. Ty kalhoty jsou až moc krátky, to víme, to už je jasný. A jako ta bunda možná, kdyby to bylo takhle a nějak jako zkrátky, tak by to nebylo až tak jako extrémně jako to. Prostý. nebo nevím. Ale jako ta kabelka cool a všechno. Vlastně jako takový extrémní date. Vlastně je to cool. Je to extrémní date, jakože někteří by s tím fitem určitě byli spokojení. Někteří kluci. takže tak. Co ty a podpatky? Nosíš podpatky? Jo, právě jsem si koupila první podpatky, že budu nosit podpatky, tak jsem jako zvědavá, jak to půjde. Jo, takže jsi předtím nenosila vůbec? No nikdy jsem podpatky nenosila, ne. Takže proto. Tak ty s podpatkama máš ještě o 10 cm víc, tak to už pak na ty protěžky, na to rande, to taky nepřidá na egu asi. Úplně ne. Ahoj. OK, tak nám můžete do komentářů napsat, co asi o tomhle date outfitu myslíte. OK, super, tak tady máme třetí příležitost a to je takovej obyčejný busy day a vzhledem k tomu, jak jsem říkal na začátku, že tohle video vzniká k příležitosti International Women Day a já tě vnímám jako takovou hodně aktivní, independent, jako mladou ženu, která furt něco dělá a nezastaví se, tak by mě zajímalo, jak třeba vypadá tvůj běžný den jako pracovní, když opravdu makáš nějakých svých projektech, jo. a tak dále, tak jak to u tebe jako vypadá celá? No, tak buď točím video klasicky na YouTube, aha, protože mám svůj YouTube kanál, anebo fotím fotky sobě na Instagram, anebo pro nějaký kampaně. A prostě spolupráce klasicky, potom mám i svůj život, takže chodím nakupovat, nebo svůj život, život mimo to, tak nakupuju, mám zvíře, takže všechno, takže takový normální, no. Ale jsi docela rozlítaná, ne? Aspoň vždycky, co vidím, tak jsi někde v běhu. Jo, tak dělám furt něco, no, jako. Jsi taková povaha i, ne? Mě to připadá, že bych tě nebaví asi sedět doma. A koukat do zdi. Jako někdy, jo, někdy mě baví koukat do zdi, do počítače, ale
Ne, ráda jsem furt venku, když jako prostě nemám s kým být, jsem ráda třeba sama furt někde, chodím do kaváren, někdy si přijdu jako trošku už, že to je moc, ale ne, je mi burtě, vlastně chodím sama někde, je to dobrý. Yes. Ale a co tvůj YouTube kanál, máš teď nějaký jako určitý plány, kam to třeba posunout, co s tím udělat jakoby dál, nebo to necháš na takovém tom jako normal life, točení, vlogy a tak dále a to, co tě napadne, to zrovna natočíš, nebo máš na nějaký teď nějakou vizi, kam by to mohlo pokračovat? No, úplně vizi asi nemám, spíš jako chci to nechat tak jako volně plynout, protože nepřijde mi, že točím zase nějak dlouho, abych to už musela měnit. Aha. A takže si myslím, že ještě můžu pokračovat dělat tady tohle, nějaký daily vlogy, něco, něco. A potom prostě, až bude čas na nějakou změnu, no tak prostě vymyslím něco, nějaký jiný koncept, vymyslím takový. Mně přijde, že jsi tak, že jsi hrozně pevná v pozici jako fashion pro holky mladý a tak dále, že tě sledujou, že já teda úplně nesleduju už tu scénu a tak dále, ale přijde mi, že ti to hrozně rychle jako boomnulo ve chvíli, kdy jsi začala točit o tom nakupování a o jako sekáčí hodně, mám takový pocit, o outfitech a že ti to tak jako vybouchlo. Jo. Tak to mi přijde super, roče vlastně tady asi nikdo takovej moc není, ne? Teď už asi toho je víc, ale přijde mi, že jsem taková, začala jsem podle mě mluvit, říkat různý blbosti, nebo ne prostě random věci a to prostě a pravdivý, nebo to, co prostě se ty holky mladý mohly tomu relatenout, takže aha, prostě jasný. Něco úplně klasického. A pak jako mě sledoval kvůli tomu víc lidí, protože asi ne všichni chcou sledovat jako nějaký jenom vše upravený věci. Jasně, jasně. Tak, takže i ten sekáč tomu pomohl, že takže tak no. No super, jsi busy žena, takže se přesunu na outfit k tomu busy dní. Podle toho, co jsi říkala, jsi velmi busy independent žena a já ti představím svůj busy independent outfit. A myslím si, že je fajn na nějaký delší pracovní den, kdy nemáš nějaký důležitý schůzky, nějakých kancelářích a tak, a jen tak pobíháš po městě, řešíš si svoje, tak je podle mě super mít něco pohodlného, takže takovýhle basic Adidas tepláky. K tomu super CDG triko, naprostá klasika, která vypadá skvěle, proužky jedou, jsou zpátky. A k tomu Adidas krůnek takový. A k tomu takováhle wifi bomberka, volná, že dole není stažená, to mě mega baví. A co se týče bot, tak klasický konversky. Nuky kompy. To jsem začal mega nosit, teď takovýhle úplně basic konversky, vansky a tak, že mi přijde, že to je takový clean. Yes. A samozřejmě určitě potřebuješ nějakou tašku, kam si hodíš notebook a ostatní věci, takže Heron Preston. Ideální. Takovýhle bag. No a samozřejmě, aby ses mohla cítit důležitě, když teda pracuješ independent a běháš po Olomouci, tak musíš mít sluneční brejle a musíš mít vždycky, když prší. Přesně. Takže tohle je za mě nějaký outfit, který jsem ti vybral, tak ho můžem zkusit a mrknout se na to. Máme poslední finální outfit a na tomhle nebylo z mýho pohledu moc co vymýšlet, není to žádný jako fashionista věc, ale jsi to totálně ty. Přesně. To je busy day a to je on. Cítí, co si o tom myslí, vzala by si z toho na svůj normální pracovní den. Yes, přesně, tohle bych si vzala, tohle bych chtěla nosit každý den, protože to je maximálně pohodlný, maximálně se mi to líbí, takže yes, toto je vlastně můj vibe. Jo, tak každodenní. Jsi zpátky ze své komfortní zóně po předchozí outfitu. A ty brýle jsou top. Ty jsou fakt dobrý, jsou fakt dobrý. Brýle jsou dobrý, chtějí kvůli dešpoň. A tady to je prostě taková klasická, když potřebuji nakupovat něco, tak ne, prostě. Tam všechny smlouvy, notebooky, PC Day. Vlastně, no, PC Day vlastně, takže tak. Počítat. Okay. Hele, to byl náš poslední outfit, takže já ti strašně moc děkuju, že jsi přijala naše pozvání. Já taky děkuju. A doufám, že tě to bavilo, doufám, že jsem se trefil tak nějak do tvýho vkusu a těžký soupeř, jak jsem říkal na začátku. A vy následujte i příště u dalšího dílu našeho nejmenovaného pořadu. Určitě s námi buďte v kontaktu, napište nám do komentářů, jaký outfit vás bavil nejvíc a jaký název bychom tomu hostovému pořadu měli dát. A třeba případně koho pozvat příště. Takže ještě jednou děkujem, Šárko. Taky díky. Ahoj. Ahoj. Takže já ti děkuju, že jsi vydržel dokoukat až do konce.
napiš nám nějaký hezký komentář, jaký outfit se ti líbil nejvíc a taky by se na to bych chtěl apelovat, aby si nám v komentářích poradil, jak se má tenhle pořad jmenovat. Nezapomínej odběr na náš kanál, like a vidíme se příště. Čus.